Takže čau ahojky, já jsem Fojt a vítám vás u nového videa. A dneska to bude opět ze hry Assassin's Creed 4 Black Flag. A rozhodl jsem se, že dneska nebudeme hrát kampaň, ale uděláme si vedlejší úkoly. Prozkoumáme trošku jakoby moře. Podíváme se třeba sem takhle, co je tady. A můžeme vlastně dneska se já vůbec nebudu věnovat příběhu. A budu se věnovat jen tady těm blbostem. Takže rovnou se podívám, co je tady to, mě by to zajímalo. Jo, to je tady to! Něco takovýho znám. Za Rogue, ale. Já jsem teď zvykl, že se zapíná tečkem z jedné hry. Ale já nevím, ty, co s tady tím. A my jsme se na tom má nějak vylíz. To asi nebyl kde. Tady internet. Peklý to je toto. Nic, kašlu na to. Že... Jejčku. Že na to kašlu na to nejsem dost inteligentní. A... Jdeme dál. Varování nefouvám. Děkuji za varování. Ale strčte si ho. No. Jsem zvyklý, že se teď to zapínal C-čkem z jiný hry. Kupnu. Jinak dneska měl být live stream, ale to radši nebudu říkat, co se stalo. Jinak jo, vy byste si mysleli. Jo. Řeknu to takhle. Něco se mi zase pokazilo a ti, co na ní čekali, jakoby kamarádi ze školy, tak tím se omlouvám. Já už se vsadím, že zítra mi budou říkat, tak co já to říkal, že já mi s tím nebudu říkat. No, tak jste mě opravdu, bohužel to nevyšlo, tak natáčím asasína. No, vám to nějak moc nevadí. Oj, oba! Ne. Jo, ale bude sranda všichni. No, sokro. Human shield, human shield. Umřeš. Bum heč. Shit! Alarm! Alarm! Tak. Bum heč. Ne! Ty porchonte. Jo, já jsem, než si zbytnal obávání Assassin's Creed. No,
pouply na pár let. Můžu já to tu? Rychlostím to. Lidi jenom. Tak lidi, omlouvám se za střih, ale zase mi to spadlo na obrazovku. Takže opravdu se omlouvám, ale jako jsem nebou na to vycházet často mám problém. A to mě asi už se dlouho vydávat nebudu. Nebo ještě před pár dny to bylo je. No, no prostě to nedávno bylo, že kdy ty jenom vyšly dvě, tři videa. To bude, že buď jedno vystihnu, tak dvě. Protože já nemám náladu to stříhat, když mám to střihy, jo. Lidi? Nevím, jestli jste zase viděli, že se vám to seklo a teď se to začalo sekat. Jo, a nebo co jste viděli, ale zase mi to spadlo na hlavu. Moment. Nelaguj se. Já tu nesom! Ale to je štěla. Tak. Já doufám, že vám líbí to ani to, co mi udělal panoušek. Já se toho opět použiju. Už jsem už to teď viděli. Ach jo, než já se zase řeknu, ovládá. Takže tohle strop by měl být no to až mohl a teď to prostě já neudělám, že no to jsem už taky pitobec. Warhouse, jo, to už jsem ho vykradl, aha. OK. Takže to bychom měli. Já potřebuji něco najít na obze. Takovou blbost tam myslím, že na to. Jakoby, že zautočím na tady tu pevnost. Bull shark? Ne? Nechci. Tady já si všechno medium. Háj. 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 Háj, háj. Všechno je háj, tyjo. Ale pro slabochy jako my. Tady asi nic nevím, co je jít, co. Kdybychom zkusili. Zkusíme tohle. 8000, to není to něco kratšího. A něco na médium a kratšího. Oh, oh, oh. No, to je kratší. Jdem. My ten ostrov bereme jako, že už je hotový. Jo. Kit Island, tohle Kit Island. A ještě nic. Kde mám loď? Aha. Tak jo, to jsem se zase předvedl. Tak rychle, pojď. Moc peněz nemám a ostatní taky povostí ne, takže
Loď omylem nevylepšíme. Omyl. No, už si ji nevylepšíme. Tak, já se podívám kurma. Kurtu je back there. No. Tady zabočíme. A je. No toč! Jako? Tak a travel spoof. Tak zachráníme pípka. Jo. Takže tam jsme skoro za chvilku. Tady máme úko. Pěkný. Ouu, to tam byl, tam byl, tam nebyl, zabrzdí a zabrzdí. Edvarde, brzdí koně. Tak máme mkol. Super. Super. Už je to jenom přes jeden kilo. No a kašlu. No už ani na jeden kilák, takže jsme hned. No. Tak jdem na to. Už jdou po mně. A je to zrovna... Já mám takovýhle nepříjemný počas. Bůřali. No, už je jedna věžička. Jo, máme tam proražený vchod. Takže teď rychle musíme zaparkovat. No sam. Za to dostaneme i nějaký prachy. Nějaký věci bychom taky měli, takže jsme v pohodě. Takže s věcma pro loď bychom na to měli být prakticky v pohodě. Takže za to něco málo dostaneme. Ty go, doky. A to jdu udělat potichu. Ne, pokus. Takže... Secret Blight. No, skoč. Eagle Vision. A OK. Takže tam jdeme. A jenom, kdo jsou tady ty modří. Ti modří jsou moje. Tak jo, Brick Defender.
Jo, mě vůbec nezmerčil. A oni mě vůbec nemerčí. No, máme zabít nějakého opisa. OK. Přijdeme asi hodně lidí ze skupiny. To, ale teď to za oběti stojí. Zlepšíme pak loď a všechno. Tak, super. To jsme stopli. Jo. To je Titan, co ho musíte kopnout do koulí. Chycí. Lead do war room. Yes. Jo, jo. Jest to smerobal. Go, tak mi jde. Super, takže tímhle se nám jakoby objeví všechno tady to. Vypadá to. Je super. Jo. Ale tak všechno máme nový fast travely. Tady vypadá, že nějaký kipek, který potřebuje pomoc. Koupit do... OK. Super, na tímhle vyděláváme, jo. OK. Já si... ještě tady byl ještě vyčlořit. Rychle. Jo, a toto bylo 16. A mám tady třeba... ty moje, jo, takže, takže tohle vlastně, tohle budeme dělat v tomhle partu, prostě, takhle budeme běhat, různě tady to dobíjet a tak dále, jo, takže, kdo chce, jo, a takhle ještě udělám asi dva díly, jakoby, tohle je asi nějaký čtvrtý, pátý, nevím dobře. A pak, no a takhle bude ještě jeden díl, jako po sobě budou. A pak zase třeba jeden díl, jako příběhový, pak zase dva díly, takovýhle. Jo, ale já chci taky dělat progres, jakoby mimo, ale zároveň i v tom příběhu. Takže takhle budu dělat. No, aspoň že nás zabij, aspoň že to zabijo. Tak, a ještě se zajdu pro tuhle čestku a já jsem v pohodě. Takže super, tady to celý mám vyopení. Dáme ještě jednu na obtížnost takovouhle. To byla médium, myslím, že tohle. Snap, ano. Medium, tam je travel, aha. Aha, on není k dispozice.
Teď by měl být dispozice. Když mám to možná jen k dispozici, kvůli tomu, že to tady nemáme objevený. Aha, tak už to ne. Nějak teď nevím, jestli nás to portne do takovýho toho, jak jsme byli. Před chvilku. My budeme začala. Vypadá to, že tohle je něco jiného. To asi tady to je to nasou. Hm? No. Tak jo. Takže teď to ještě zabijem. A uděláme asi ještě jeden. To na nás voní. Už voní a hodím. Začíná škola. Lol, oni se netrefili. Lamino, jo, lami. Tak jo, takže teď to jdeme zase. Takže Hide and Blade vysunou. Prdel, zastrčit na tam ne. Šouknout ten jejich meč. Jdeme na to. Nehrad, cíká, ne. To je ok. Nic na mě nedělá, že ani černé. To byl takový good god, že ho nedodávej. Ne, já hořím! Hej, to mi to tolik ubralo. OK. To jde ne, vole. Já prostě jdu. Úplně. No, ty se tam chcípni, vole. Ty jo, lagy. Mně tě rychle ještě zdrhám ho za to. Ten ty tý. Super, takže ty jsem nabral dva. Ej, what's up, kde je ten metal? Norsko, Black Flag. My chceme Black Flag. Legendary loď. Takže. Teď jo. Takže repair ship. Repair jig. Dát.
kostí. Chce? Ammunition. Tak to nevyužívám ho. Dejte to bry. Mortar. Asi už mě tam budu moct, jo ještě. No a i tím tak se extrém. Ten buckle gun nechci. Heveš. Jo, ten mortar budu asi muset koupit. Tak jo. Už to máme. A mortar ještě koupíme. Mortar. Takže. Tak jsme si to zapamatuju. Takže máme na vás mortar. Tak. Jo, už tamhle vidím ho. Už jsem ho tam viděl. Zahlíd. Tak jo. A ukáž ten, mortar. Oh. Mohl to nemyslím, jo. Bude. Tak, ještě si podíváme na Edwardovi. Já už na nic nemám, takže jsem moc chudý. R? Tak jo. Jasně, všechno máme. Co tady? To je nějaká tone. Tady to je ta Havana, tam se chci vrátit. No, hele, tam se chci vrátit. Podívat se, co tam je. A já jsem tam nevybral všechno. Takže vyberu. Ono je to celkem velký město a mě tady zase mrznou ruce. Mě se bude nemůžu šáhnout, trbat na prdeli a na kůli. To jste neslyšeli. Tak. No tady jsem to moc nedělal, ale off-screen. Pínu ne, jenom určitě. Jsem to dělal. Že se ještě zajdu tamhle. Vila! To je blbeček. Jo, asi tomu bude asi teď hodně klouzat. Večko si dám, mám si Eagle Vision. Ne, ne, já tu nejsem. Ne, pak já tu nejsem.
Tyhle bysme měli. Ty forkonky. Takže jako ono je to celkem těžký tady to velký město vybrat, jo. Prostě do nejmenšího detailu. Taky bych jsem teď sebral třeba první. Yes, fragment. Neboli synchroniza. Jinak můžete se taky těšit na nový díl z Amnézie. Teď jsem ji dostříhal, takže teď už se jenom renderuje. Možná to jde trošku. Co dělá, vole? Oni do něj jdou? Ježiši, kvěru. No co, potřebuje taky někdo pomoct nebo nějaký takovýhle ty blbosti. No nic lidi, já bych řekl, že už bych to tady mohl ukončit, počkat, že kde? Ještě spodívám, co mohu být lepší. Hele, podbalem. Harpune. A to ještě asi nemůžu. Jde appearance. Jo, to jsou takovýhle ty blbosti. Já to prachy třeba jsou. Ale věci ne. A je tohle chci. Trošku to investovat. No to je jen. Takže doufám, že se vám toto video líbilo, dejte like, odběr, koment, já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čau.